Jakube, mě by zajímal tenhle ten kontejner. Já jsem samozřejmě něco slyšel, ale abych neříkal hlouposti, tak by bylo fajn, abys to vlastně vysvětlil trochu ty. Je to projekt Reus, kde dáváme druhou šanci starým věcem. Může to mít jako prostě druhý použití. Přesně. Ale tak, nebavíme se o věcech typu prostě přesně tady mikrovlnka, lednice a tak dále. Přesně tak, je to vyloženě nábytek, nějaké knížky, koše, dekorativní věci, kola, prostě. Skleničky dokonce i takovýhle věci. Okay. Takže prostě když, dejme tomu, ty jsi tady řekl to kolo, má někdo prostě kolo, chce se ho zbavit, svým způsobem, než aby ho prodával a měl s ním nějaký třeba, jako dejme tomu, starosti, tak ho dá sem a on najde jako dalšího majitele? Přesně tak, je to škoda vyhodit, když je to něco třeba rozbitýho, tak ten Reus, ten se to vlastně opraví, prostě udělá jakoby inzerát a najde se na to nějaký zájemce. Já už svého kandidáta mám. Jako je pravda, že se k žádnému náboženství nehlásím, ale tuto knihu bych nevyhodil. Jak už jsem zmiňoval, mám tam takovýho svýho favorita, ale slyšel jsem, že existuje možnost, že když není úplně jako v té nejlepší kondici, že si ho můžu vzít, někam si ho odvíst a tam si ho trochu vyšperkovat. Co je na tom pravda? Ano, je pravda a je to Campus Hybernská. Aha, takže Campus Hybernská, rozumím. No tak uvidíme, kam povedou moje další kroky. Snad je někdo doma. Dobrý den. Prvíčko. Reštereale. Kardinále. Martin Štěrba, vítejte v cirkulární dílně. Kuba Štáfek. Vybral jsem si tady u pražských služeb takový hezký stoleček a bylo mi řečeno, že mi ho tady pomůžete vyladit. Určitě, tak jdem na to. Marťas, a během toho broušení, co já tady teda jako s tím budu hrát, ty mi řekneš, jak tady dlouho fungujete a obecně, jak to tady funguje? Tak my jsme otevřená dílna pro všechny, kdo přijdou s nějakým svým projektem nebo s opravou, nábytku nebo čehokoliv, co je jako s tímhletím vybavením v našich silách. Spolupracujeme na více projektech, jak vlastně na nějaký tvorbě nového hospodářství pražského, ve spolupráci s magistrátem hlavního města Prahy, s pražskými službama. Okay. Jo? Co mě bolí pacínka, popravě řečeno. Tak možná přetneme radši na tu brusku, ne? Asi jo. Asi víc, dám víc. Nebudu se toho tolik bát, že? No aspoň dvě vrstvy to chce. No to víš, že jo.